Takže ahoj lidi, zdraví vás Speedlike 09 a čím bych se vás přivítat již u pátého dílu ze série Minecraft pluginy na váš server. V dnešním díle se budeme zabývat pluginem WordEdit, který vlastně také patří do jedněch ze základních pluginů, které by vám na serveru neměly chybět. Toto video bude rozděleno do 4 částí. V první části se budeme zabývat konkrétně, co tento plugin je. V další části se budeme zabývat, jak vlastně tento plugin nainstalujeme na náš server. Dále si povíme nějaké nejzákladnější či základní příkazy. A v poslední části tohoto videa se budeme zabývat takovými složitějšími příkazy vlastně pro pokročilé. A nebudu to dále zdržovat a vrhneme si rovnou na první část tohoto videa. Plugin WordEdit nám slouží k libovolné úpravě terénu, který můžeme potuť mazat, přidávat, či si ho nějak upravit podle našich představ. Dále nám tu ulehčí práci se stavěním, stavby můžeme libovolně otáčet, kopírovat, posouvat vertikálně, horizontálně a tak dále. Či můžeme vysoušet nějaká obří jezera, potuť vodní či lávová. A nebo si můžeme stavět různé nějaké věže, hrady a tak dále. Plugin nainstalujeme takto, že si najdeme na tuto stránku, kterou budete mít v popisku videa. Jmenuje se craftbucket.org. Z této stránky budu hodně čerpat a nacházíme se teda na hlavní stránce tohoto pluginu WordEdit. A nás bude zajímat vlastně tlačítko File. A tady si stáhneme třeba ten nejnovější verzi 7.2.8. Klikneme tady na tlačítko Download. Nyní se nám soubor s WordEditem stáhnul a můžeme si ho přesunout do našeho serveru. Pokud nevíte, jak si vytvořit váš vlastní server, rozhodně koukněte na předchozí díly, které budete mít teďka vpravo nahoře. A my si přesuneme náš plugin do složky Plugins. Teď zapneme náš server. Aby jsme si ověřili, zda plugin byl správně nainstalován, napíšeme do chatu /pl. Zde se nám ukážou všechny aktivní pluginy. Pokud plugin svítí zeleně, znamená to, že plugin funguje v pořádku. Pokud svítí červeně, tak znamená, že tam je nějaký problém a plugin je deaktivován. Nyní si povíme, jak začít pracovat s WordEditem. Začneme nejprve základním nástrojem a to je Woodenexka. Tu si můžeme gibnout několika způsoby. Tím základním přes WordEdit je lomeno want. Tam to vlastně gibne. Pak lomeno give. Vaše jméno. Minecraft dvojtečka Woodenex. A nebo jestli máte starší verzi, tak tam napíšete IDčko, ale já hraju na tu nejnovější, takže mě zde IDčka nefungují a napíšete tam 271. Dalším užitečným nástrojem, který by vám určitě neměl chybět, je kompas.
který vám vlastně umožní procházením stěnami, teleportace na dlouhé vzdálenosti a tak dále. Pokud používáte starší verzi Worteditu, kompasy givnete /nav band, ale mě to tady nebude fungovat, protože na nejnovější verzi to už je nepodporované. Jedním z nejzákladnějších příkazů je /set. Označíme si levým tlačítkem první pozici a druhým tlačítkem druhou pozici. Zde vlastně vidíme souřadky a v druhé závorce, kolik to je bloků. Napíšeme /set a nějaké IDčko, či po případě název toho bloku. Já použiju Emerald, horečka, což je ID129. Vidíte, vybraná platforma, kterou jsme si označili, se přeměnila na Emerald Orečka. Když se nám to nelíbilo, tak tam můžeme dát jakýkoliv jiný blok, můžeme tam dát například Stone, což je jednička. Kdyby se nám to znovu nelíbilo, tak zase tam můžeme dát úplně něco jiného, třeba to Cobblestone. Kdybychom si rozmysleli, že tuto akci chceme vrátit, napíšeme /undo a číslo, kolikrát to chceme vrátit, tu akci, kterou jsme provedli. Já to například vrátím Stone. A opačný příkaz pro posunutí dopředu akce, tak je /redo. A tam teda zpátky nechám ten Stone. A dalším užitečným příkazem je /-. To nám vlastně aktivne pickaxe, který vlastně já teďka v kreativu nevyužiju, já se teda přehodím do survivalu. A tento příkaz spočívá v tom, že vykopneme cobblestone na v podstatě jeden tik. Musím v podstatě kopat. Opětovným příkazem pro vypnutí napíšu samé. Vidíte, kopu se klasicky pomalu. Dalšími užitečnými příkazy je /sphere anebo /hsphere. Já si nyní přesunu dolů a ukážeme si další užitečné příkazy. Například, když budu chtít vytvořit kouli, která teda bude plná, tak napíšu sphere. Nějaké vlastně IDčko zase, tak tam můžeme dát třeba glowstone, což je 89, a za to číslo, jak to chci, aby to bylo široký, dát třeba 10 bloků. Použil jsem se bugnu, protože to je plné, tak botuť použiju kompas, nasměřuju se nahoru, anebo napíšu příkaz /J. To mě vlastně teleportuje nad tu strukturu. Když budu chtít nevyplněnou kouli, napíšu před to H. Vždycky, když bude před tím H, tak to znamená, že to bude nevyplněné. Například můžu udělat pyramidu. Dělá mi třeba ze stone bricků a dáme třeba 5. Udělalo mi to plnou pyramidu. A nevyplněná je zase s háčkem. Když budu chtít udělat prstenec, napíšu /cyl. A dáme tam třeba magma bloky, což je 213. Dále tam napíšeme, jak chceme, aby to bylo od nás daleko. Dáme třeba 4 bloky. A další číslo bude výška. Dáme tam třeba 10 bloků, aby to bylo vysoké. Jelikož teda zase je to vyplněné, tak mě to do toho bugne. Když budu chtít nevyplněný, zase napíšu před to háčko. Budeme mít takhle nevyplněný prstenec. Dalším příkazem je /drain. Tím vlastně vysušíme lávové jezero nebo vodní jezero, či po případě nějakou vodní lávovou plochu. Napíšu /drain. A za to napíšeme, kolik chceme, aby toto bloku kolem nás vysušilo. Dáme třeba 5. A
vidíte, vysušilo to lávu v kruhu 5 bloků. Rovnou jsme našli diamanty. Když se tady najdu na vodu, tak to vysuší vodu. Dám třeba 20. Musí tady na stejnou úroveň. A kdyby se vám náhodou stalo, že třeba takhle ta láva bude špatně vygenerovaná někde, tak napíšete lomeno fix láva nebo fix water pro vodu. No. A dáte, kolik to chcete bloku, aby to fixlo, tak dáme třeba 30. A vidíte, opravilo nám to takhle lávu. Když si půjdu ještě úroveň výš, tak to také opraví. To stejné platí i pro vodu, akorát že místo lávy tam napíšete vodu. Kdybyste takhle někde něco upravovali v jeskyni a utravovali by vás mobky, tak napíšete lomeno Butcher. Můžete tam napsat mobs nebo něco jiného. Třeba jenom, když budete chtít zabít jenom Creeper, tak tam napíšete Butcher Creeper. Když budete chtít zabít minecarty nebo jiné věci. Dalším užitečným příkazem je lomeno up a výška třeba 10. Vlastně nemusíte se stavět nahoru, vám to předpřipraví plošinu. Já vám ukážu příkaz. Lomeno walls, to vám vlastně udělá stěny. Dáte tam třeba kvarc bloky, což je 155. Kdybyste se náhodou uklikli a dali tam nějaký vlastně item, který bude dělat bordel, tak například cocoa beany, které mají vlastně IDčko 127, vlastně vidíte, vám to tady udělá takhle bordel. Když dáte lomeno undo, vám to nepomůže, stejně tady bude bordel na zemi, tak vlastně tyto itemy smažete lomeno remove items a dáte číslo, kolik chcete bloku, aby to bylo od vás, a dám třeba 100. A takhle vám to smaže všechny bloky, které vlastně leží na zemi. Ty jsi ještě nedal like a odběr? No tak to i hned naprav, protože tím mě motivuješ k další tvorbě videí. Dále určitě nezapomeň toto video sdílet. Když jsme si takhle tady udělali stěnu, tak místnost uděláme následujícím způsobem, znovu si to teda označím. A napíšeme lomeno outline a napíšeme tam zase IDčko, dám tam třeba obsidian, což bude mít IDčko 49. A vidíte, udělalo nám to takhle místnost se stropem i podlahou. Dám lomeno. Například, když budu chtít skopírovat nějakou strukturu, tak levým tlačítkem označím první pozici a pravým tlačítkem označím druhou pozici a vlastně nám to označí pozici, tam se pak budeme koukat, tak tam se nám to vlastně hodí. Kdybychom si to označili nahorše, tak se to bude špatně odhadovat. Já vám to pak bude skákat někde ve vzduchu. Ale pro ukázku dalších příkazů to mě tak udělat. Napíšu lomeno copy a lomeno paste to vložím, kam se budu koukat kursorem. Příklad sem. Lomeno paste. Jsem si to teda hodil, ale jelikož jsem tím prvním tlačítkem dal dole, tak se mi to takhle buklo do země. Tomu si teda označím tyto dva body a když to budu chtít posunout nahoru, tak se podívám směrem nahoru, posunu to třeba o 5 bloků, lomeno move 5, posunulo se nám to o 5 bloků. Dalším užitečným příkazem je, když nebudete chtít třeba stavět dokola tenhle ten baráček, ale budete si to chtít ulehčit, tak se podíváte tím směrem například a napíšete lomeno stack. A kolikrát to chcete naduplikovat, tak například to dáme 10krát.
A vidíte, struktura se nám naduplikovala tímto směrem a 10x. To stejně, když se podíváte nahoru, dolů, doprava, doleva a tak dále. Tímto směrem si to naduplikujete. Když ještě využiju tuto místnost a nechtělo by se vám náhodou počítat střed, kde se přesně nachází, tak vlastně to uděláte příkazem lomeno center. Vlastně vám to rovnou ukáže, kde se nachází přesně střed této místnosti lomeno center. Musíte tam dát sem ještě nějaký blok, já jsem sem dal teda lávu, to jsem teda nechtěl. Tam dáme třeba glowstone, což je 89. Vlastně vám to tady ukáže, kde se nachází střed místnosti, když byste to prostě museli pracnit. Dalším užitečným příkazem bude lomeno fill. Například, když tady tu díru budete chtít něčím vyplnit, tam dáte třeba lávu a napíšete, kolik chcete, aby to bloku vyplnilo na výšku, tak dám třeba 2. Vidíte, vyplnilo nám to takhle pávu, tam, kde jsme vlastně měli díru. Dalším příkazem, když nebudete někde ve snowbiomu, tak když si budete chtít udělat kolem sebe sněhovou plochu, tak napíšete lomeno snow. A dáte nějaké číslo, kolik chcete, aby to kolem vás udělalo bloku, tak dáme třeba 20. Pokrylo nám to plochu v okruhu 20 bloků sněhem. Ještě se vrátím k tomu baráku. Když například budete ho chtít otočit, abyste to nemuseli celé bourat, stavět znovu, tak napíšete lomeno rotate. A o kolik stupňů to chcete otočit. Můžete minimálně od 45 stupňů, 90, 180 a tak dále. Nemůžete to dělat například po 15 stupních, protože šikmo bloky dělat v Minecraftu nemůžete. Tam lomeno rotate 90. Imaginární kopie, kterou máme teďka před sebou, kam se dívám, se nám otočila o 90 stupňů a zase je příkazem lomeno paste vložíme. Vidíte, otočilo se nám to do strany. V poslední části tohoto videa si řekneme něco o pokročilejších příkazech. Zde se vlastně nacházíme v konfigu pluginu Vortedy. Zde vlastně vidíte, kolik můžete maximálně změnit bloků. Defaultně je nastavená jednička, teda defaultně je nastavená minus jednička, což vlastně znamená, že můžete změnit nekonečně mnoho bloků. Limit vlastně do výšky, což je vlastně 256 od bedrocku. Nyní už vidíte na 18, je to jiné, tak si to tam můžete přepsat třeba na 380, 500 a tak dále, je to čistě na vás. Tady vlastně polygon si také můžete změnit na jakoukoliv hodnotu. Stejný i radius, kolik můžete změnit, je tak minus 1, což je nekonečno. Tady to je stejný na ten super pickaxe, vlastně velikost je maximálně 5, můžete kopat bloků 5x5, stejný i brushy a tak dále. Zde vlastně vidíte zakázané bloky. Si můžete tady dopsat nebo upravit. Jestli se vám tady zmrazí inventáři a tak dále. Tady vlastně to je na ten super pickaxe, jak jsem vám ukazoval na začátku videa. Jestli chcete, aby vám to dropovalo itemy. Vlastně tady mám pro. Tady vlastně je ten kompas a jeho maximální vzdálenost na kterou si můžete teleportovat. Můžete tam nastavit třeba 1000 bloků. To stejný ten item si můžete změnit, tady je daný kompas, tak si třeba hodiny nebo nějakou jinou věc. Tady vlastně, když budete chtít nějakou schematiku uložit, tak se vám to bude ukázat schematics.
To je nějaká vlastně historie, nějaká velikost a pak nějaká vlastně expirace. A to nějak jsem zatím ani nějak nevyužil. Je vždycky prostě jsem, když jsem udělal nějakou chybu, tak jsem se hned vrátil. A neudělal jsem to až třeba po 15 krocích, kdy vlastně se to pak smaže. Dalším zajímavým je vlastně Land Item, což je vlastně ta dřevěná sekera. Tu si můžete změnit třeba na nějaký jiný nástroj nebo nějaký item, ale defaultně je nastavená dřevěná sekera. No a tady jsou pak nějaké věci, které se mi nezdají tak podstatný. By bylo tak nějak ve zkratce. Začneme nejprve, jak si nakombinovat bloky, když budeme chtít si postavit nějakou plošinu. Klikneme pravým tlačítkem, levým tlačítkem a napíšeme lomeno, lomeno se. Dáme tam teda dva různé bloky, protože to napíšeme procenta, kolik to budeme chtít, tak dáme to na půlku 50%. Za to napíšeme nějaký blok, já tam mám třeba magma bloky, což je 213, za to dáme čárku. Zase 50%, dáme tam třeba led. A vždycky nám to musí dát 100%, takže tam můžete dát 100 různých bloků. Víte, takhle se nám to dalo všechno na půlku. Nyní, když to napíšeme zase několikrát sebou, tak vlastně se nám to pokaždé nějak nahodně vygeneruje, akorát teda ty magma bloky prostávají ten led, tak to trošku teda bude tady vypadat divně. A když například si rozmyslíte, že budete chtít tam teda něco jiného, místo teda ledu, tam dám třeba Redcent, což je 179. A budu chtít, aby třeba to bylo jenom 20%. Tady teda budu chtít, aby to bylo 80%. Vidíte, takhle se nám to změní. A jdeme na další příkazy. Například budu chtít, aby mi to udělalo prázdný krok, tak napíšu cíl. Dáme tam, víte, na to bylo prázdný, napíšeme tam R nebo 0. Máme třeba 2. Teďka, když někam kliknu, tak mi to prostě udělá prázdný krok. Tady vlastně můžeme vidět, co všechno si můžeme na ten brush dát. Můžete si tam dát třeba spohýr například. Místo teda vzduchu tam dáme glowstone. Alebo ne, dáme tam bricky. Bricky tam dáme. A vidíte, teď nám to tady udělá krásně kouly a můžeme si třeba z toho postavit nějaký vulkán, nějakou horu dál. Kdybyste nechtěli pořád psát příkaz na zabíjení mobek, napíšete lomeno vr, patcher a teďka, když si sem spadnu creeper zase, cokoliv, třeba silverfishku. Vlastně teďka, když kliknu, mě zabiju všechny mobáky. Když se mi ten příkaz nebude líbit, tak napíšu, jak tady můžete vidět v chatu, brush unbind. Tím vlastně si odstraním vlastně ten příkaz, který jsem použil. Další příkaz je na změnu vlastně počasí v nějakém čanku. Například, když se budeme nacházet tady v planinách a budeme chtít si to změnit, aby nám sněžilo,
tak napíšeme lomeno lomeno chunk, tím vlastně zjistíme přesně do řadky toho našeho chunku. Když nebudeme vidět, jaký je seznam biomů, tak napíšeme lomeno biome list. A tady nám to vlastně vypíše všechny biomy, které se nacházejí ve vaší verzi. A my když ten biom budeme chtít změnit, tak napíšeme lomeno biome. A název toho biomu, třeba Snow Plains si vezmu. A vidíte, změnilo nám to chunk. A nyní nám to doporučuje, aby jsme si reconnectnuli nebo popřípadě restartli server, protože ta změna se jinak neprojeví. Když budete na serveru sami, stačí se odpojit, ale když budete mít server rozhodně hráči, musíte bohužel server restartnout. Nyní když si zapnu třeba déšť, tak by mě mělo tady sněžit, ale já se musím reconnectnout. A vidíte, sněží nám tady v tom čanku, ale mimo ten čank už tam vždycky prší, jak by mělo. To stejný si můžete třeba dát i do pouště, sníh a ohromit tím své hráče. Nyní si ukážeme, jak si ulehčit další práci s příkazem. Tak já si tady mám nerychlo nějakou oblast a dám sem třeba lomeno setu. A teda lomeno. A myslím třeba redstone block, což je 152. A nyní, aby jsme nemuseli prostě lítat z jednoho konce na druhý, a budeme chtít třeba, aby se to z poloviny změnilo na jiný blok, tak napíšeme lomeno kontrakt 3. Dám tam třeba, aby se to změnilo na kámen. A budu to chtít, aby to bylo tímhle směrem, takže buď tam napíšu vlastně ten směr, anebo se stačí koukat tím směrem. Planks, tak by se nám to od poloviny mělo změnit. A vidíte, změnilo se nám to. A jsem sem 4 bloky. Když budete chtít něco udělat s nepravidelným tvarem, tak napíšete lomeno cell. Vždycky teda levým tlačítkem si označíte ten první mod. Pravým tlačítkem přidáváte další mody. Tak. Nyní, když napíšu třeba tam si breky, mi to udělalo, dá se říct, takovej kříž. Aniž bych prostě musel takhle běhat z jednoho konce na druhý. Nyní, když budu chtít pracovat s nepevnýma blokama, příklad si redstone, takže napíšu lomeno set redstone fire. Vlastně na starších verzích by vám to nešlo. A vlastně ten recen by vám vypadnul a museli byste napsat lumno overlay, píšete tam redstone fire, po klasický redstone, ale vidíte, tady nám to funguje tak jako tak, takže už jsem tam ten jeden redstone měl, tak mě to teda takhle vyhodil. Nyní, když si budeme chtít změnit nějaký blok na jiný, tak se si označíme plošinu. Budeme si chtít změnit třeba stone breaky na lávu. Replace stone breaks. A dáme tam lávu. Tím se nám vlastně všechny stone breaky v označené oblasti změní na lávu. Když budeme chtít třeba změnit lávu na netherrack, napíšeme láva, můžeme se napsat netherrack nebo 87 netherrack. A nyní si ukážeme poslední příkaz, těch příkazů je samozřejmě víc, ale aspoň tyto příkazy jsem používal já nejvíc.
A když si budeme chtít třeba uložit tuto strukturu, co jsem narychlo vytvořil, tak vlastně napíšete lomeno schematic nebo schem dat list, tam vám to ukáže vlastně jaké schematiky jste si už vytvořili. Tady máme save, tím si vlastně uložíte tu schematiku, load vlastně ji načtete, když budete se nacházet na jiném serveru, a formát, tam vám to vlastně ukáže, jaké tady máte formáty, ve kterém to můžete ukládat. MC Edit je nejpoužívanější, takže bych vám ho doporučoval. Který nejpoužívanější je schematik. Takže já tady to teda uložím. Uložím to třeba jako struktura. A uložím to pod MC Edit. Musím to samozřejmě tady nejprve skopírovat, na to jsem chcel. Ale mě to teď nebude fungovat, protože to mám deaktivované. Pokud se ti video líbilo, určitě nezapomeň dát like. Pokud máš nějaký dotaz, nebo bys chtěl do dalšího dílu nějaký další plugin, tak určitě napiš do komentářů, já ti odpovím. Pokud určitě toto video sdílej svým kamarádům a tímto bych vám chtěl popřát krásné prožití z vánočních svátků, abyste dostali to, co si přejete po stromeček, byli hodní a hlavně hodně zdraví. A doufám, že se uvidíme v novém roce zase zpátky na YouTube. Děkuji vám za obrovskou podporu v tomto roce.